Zdar lidi, páni a dámové, vůbec se nedivím, že jste klikli na tohleto video, protože tady se můžete dozvědět takové informace o programingu, o kterých se normálně nemluví. Jsou tak tajný, že o nich mluví jenom ty největší nasypaný zrůdy večer a i ty se bojí, i ty se klepou, že o těch věcí mluví. Takže pojďte, posaďte se, podívejte se, jak já jsem dělal moji akumulační fázi v přípravě na World Strongest Man do 90 kg. Drží tam! Yes! Abychom vůbec mohli začít, musíme si vysvětlit, co to vlastně ta akumulace znamená. Akumulace je jednou ze 3 tréninkových fází, které já aktivně používám. První akumulace, druhá intenzifikace a třetí je restoration fáze. Tady ty 3 fáze vlastně mezi sebou tak nějak cyklím a akumulace je právě jednou z nich. Cíle akumulační fáze je jich několik. Ten hlavní cíl je zvednout silový potenciál, který pak budeme moct v intenzifikační fázi extrahovat. Jak vlastně zvedneme ten silový potenciál? Je to jednoduchý. Musíme položit nějaký základy, jak technický, tak vlastně udělat takový velký základ, takový blok kamenej, ze kterého potom budeme vytesávat tu sochu, neboli budovat tu finální formu na ty velký závody. Potřebujeme se technicky zdokonalit, posílit slabé pozice a taky vybudovat nějakou svalovou hmotu. Tady to se může lišit u atletů, kteří třeba už mají do té váhovky moc velkou váhu a nepotřebují novou svalovou hmotu, ale u mě to ještě byl taky cíl trochu přibrat. V tomto videu se zaměříme na programming logu, deadliftu, striktního logliftu, nějaký eventy a taky vlastně ještě jsem tam měl safety dřepy. Ale vlastně důležitý je ten loglift a deadlift, tam strávíme nejvíc času. Takže můžeme rovnou začít programmingem logliftu. Ohledně programmingu logliftu, tak jsem se snažil udělat, jsem měl 2 cíle. Prvním cílem bylo zlepšit pozice, zdokonalit je a druhá část byla najet si trošičku opáčka a udělat takovou tu akumulaci, ne technickou, ale prostě ten pattern zlepšit jako takový. Takže v první fázi jsem měl pauzovaný loglifty s tím, že jsem začal na 100 kg. Měl jsem 100 kg 8x2, 2 sekundy pauzy v drag pozici, v dip pozici a v catch pozici. Těma pauzama jsem docílil to, že ten loglift se mi teď aktuálně už v tom dipu nijak moc nehýbe a dokud tam nemám extrémní váhu, tak to je velmi stabilní. Takže to je pecka. A takže první týden bylo 100 kg 8x2, druhý týden bylo 105 kg 8x2, třetí týden jsem měl EMOM, kde jsem vlastně, to byl poslední týden pauz, kde jsem šel 115 kg, 10 jedniček, pořád ty pauzy. A pamatuju si, že to bylo tak lehký, že jsem pak ještě přidal na poslední opáčko asi 18 kg a šel jsem asi 133 a dal jsem si krásnou pauzovanou jedničku. Další týden už byl vlastně přechod do té akumulační fáze, kde jsem neměl pauzy, kde jsem šel. První byl build-up do těžké jedničky, který vyšel vlastně tak dobře, že jsem si dal 152,5 kg PR. A pojď! Dělej, drž to! V klidu, pomalu. Yes! Tady to bylo trošičku neplánovaný, já jsem plánoval, že dám třeba 140 a budu končit, ale když to šlo, tak jsem to tam pušnul. Teď to byla vlastně taková spíš testovací jednička, abych věděl, na čem jsem a z čeho mám budovat dál. Týden 5 byl první ten objemový týden, to bylo 120 kg 6x2 a tady jsem vlastně držel pořád ty opáčka 6x2 a přidával jsem váhy. První týden byl teda 120 kg, pak to bylo 127,5, pak 135 kg a poslední sérii těch 135 kg jsem si dal 145 kg na krásnou dvojku. Takže to jsem byl fakt spokojený a v průběhu těch logů jsem vlastně střídal logy, protože na závodech budeme mít log s průměrem 30 cm, ale my máme buď 32, anebo dřevěnou 30, jenomže samozřejmě se na závodech je koft. Takže střídám tady tyhle 2 logolifty, abych
se adaptoval na víc věcí a na závodech nebyl tak moc rozhozený. Takže tady to bylo obecně o logliftu. Ohledně logliftových doplňků jsem jich tam neměl za stolik. Vždycky po logliftu jsem si dával reactive push pressy, abych posílil ramena trošičku i v té push mechanice, nejenom v tom split jerku. A to jsem vlastně měl pořád 6x6, jenom jsem lineárně progresoval váhu. Začínal jsem na nějakých 60 kg a teď jsem vlastně posledním tréninkem dával 97,5 na 6x6, vždycky 90 vteřin pauzu mezi sériema, abych tím zlepšoval i trošičku atletičnost. A to byl můj jediný hlavní doplněk teď k těm logliftům a pak už byly takový spíš jako pumpovací a stabilizační doplňky, do kterých úplně nebudu zabíhat, protože je to celkem složitý na vysvětlení, proč a co tam bylo. A to by tady video mohlo být strašně dlouho. Ale měl jsem vlastně loglifty, reactive push pressy a pak doplňky na stabilitu ramen. Například elu raises, trap free raises a cviky podobného charakteru. Deadlift. Programming mrtvého tahu. Tam jsem vlastně měl trošičku jiný způsob. Tam jsem měl excentrickou a izometrickou fázi. První byla ta excentrická, kde jsem šel 3 týdny. První byl vlastně 240 kg. Ne, první byl build-up. Jenom vlastně do 240 kg a vždycky to byl normálně lift a pak 5vteřinová negativní fáze rollu a já jsem měl 30 vteřin pauzy mezi opáčkama a začínal jsem asi na 160 a postupně jsem přidával, dokud to nebude RP 8,5, 9 a skončil jsem na 240 kg a už to bylo celkem těžký. Další týden jsem šel 240 kg pro 15 jedniček, 30 vteřin pauza. Bylo to podobně těžký jako ten trénink předtím, takže už tam ten progres byl vidět ten den ze sérky na sérku. Další týden jsem šel 250 kg po 20 jedniček. To byl asi nejtěžší trénink deadliftu, který jsem kdy měl, to bylo fakt těžký jako svině, ale odjel jsem to, takže pecka. Proč já vlastně se jich chválím? Já se nemám chválit, já mám vysvětlovat vám, jak to funguje. Takže pak byl přesun z excentrický na izometrickou fázi, kde jsem šel vždycky rychle nahoru, rychle dolů, pauza 4 cm nad zemí, dolů a zase nahoru. A vždycky pauza byla při té negativní fázi, abych se v tom, vlastně ten moment, kde jsem pauzoval, to je asi moje nejslabší pozice, proto jsem tam pauzoval, že jo, abych prostě se tam posílil. Ten trénink jsme začali tak, že první trénink byl 220 kg 5x3, další týden bylo build-up do top 3, ale byl to takový build-up, že jsem cestou nahoru pořád měl nějaký hezký pracovní série, takže myslím, že to bylo 220, 230, 240, 250, 260 nebo něco takovýhodle. Další trénink bylo 250 kg 5 dvojek a poslední trénink byl build-up do top 2 s těma pauzama, ale pořád vlastně v průběhu celého tohoto programu byly ty pauzy priorita. Takže jsem začal a... Pojď na další tam, jo? Pojď! Pojď, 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 pojď! Yes! Drž, drž, drž! Pojď! Děj! Děj! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Drž, drž, drž! Drží tam! Yes! Padlo 300 na dvojku, což jsem sám nečekal, ale nakonec to pěkně šlo. Dámy a pánové, brácha už zívá za kamerou, takže doufám, že vás to aspoň trošičku baví. A vás to nemá co bavit, vy se máte naučit informace. Takže tady to bylo ohledně programmingu deadliftu. Začali jsme na nějakých 220 kg a končili jsme na 300 na dvojce, což bylo zatím moje PR-ko na ravku, jsem dal na dvojku a i s pauzama. Takže fakt doporučuji všem na tady tu excentrickou a izometrickou fázi.